Jo, to jsem si myslel, že si někdo dělá prdel ze mě. Ne, vůbec ne. Je, tak to je teď, to vůbec nevím. Možná něco kolem toho jídla, jestli vaří, nebo něco takového. No, jsou hodně nervózní. Je to hodně nezvyklý takový prostředí pro mě. Já vám přeju hezký večer, jak se vydaří. Děkuju. Moc krát děkuju.